To byl faul, protože mu zběhnul do jeho trajektorie jako konečná. Yeah.
Odstavuje a počím na záda a ještě dostane pavl. No. Tak si to píska v písku. A to, co to dostal? Filipe, vyjď! Vyjdi, Filipe! Zase takový ty fauly, ne fauly. Davide! Čeká na to! Smrti faule! Taky chceme jedno. A my písnete tamhle, co taky nic neřeší. Technickou. Asi si chce zkontrolovat na hlasi. Pojď, dali, Honza! Ruce! Ten fotbal si nechce na ven, jo? To není důležité, jako to je. Yeah.
Pěkně píšený. No.
Jeden pál můžeme. Máme bonus, jo? Máme bonus jeden, jo? Jedno co? Honzo! Máme 14! Ne, jedno co? Hej! Kimo! Vyděleně! Kdo má faul? Měli by mít oni, že Marko přenášel míč a oni ho se právě čas. Nemáme čas, ale... Nemáme čas, ale... Ty, kdy? Já mě nedou dělat tohle, to jako zahrátnou tečko. Přijeliš, Marko. Ale oni to nebo... Osmička se vyfoulovala. A klidně jim tam daj ty tři, jako. Já jsem to řešil včera úplně stejně. Řešil jsem to včera úplně stejně, dvě vteřiny. To trvalo tak tři vteřiny, si myslím. A dajte tam klidně tři na stůl. Marko, kolena. Všechny vzadu. Nedaj, nedaj, to je ono. Marko! A oni měli timeout, kdo počul, byl stejný. Ne, Marko, jednom životě nemáš dát a ty dáš. Proč jsi měl dát? Protože by se to odrazilo, vteřina uběhne, oni musí rozehrat a budou rozehrávat odsud. Jako. Stejně mi vyskočil. Jako, víš? Ano. Čau, Marko, ten řekl na táči, prosím tě, vedeme o 3 a 2 sekundy do konce a oni teď měli timeout a jsou na naší polovině, tak vyčkej se, když teď něco taky svědím na to. A tak to vynažuju, teda nervá, bo tři, teda.
Paráda, paráda. Mám vás chytý pozdravat, Tatáno. Mě taky to.